Hejo, já jsem Šadrana, vítejte zpět u Pixelmon Jota, kde se vracíme zpátky k Kikirardosovi. Proč jsme tu? Protože jsem salát a že jsem ho neporazil. Protože se tady rozdávají greenbally, to je ono. Počkej, hyperpoušty. Hyperpoušty, já nic za ně sbírat. Dejte se. Hesičak. Ok, tak se ukáž, běž do něj. Tak. Pozdravujeme Zamara, Zarama. Velká akce s Politoonem, začíná to level 75, Gyarados už to tam rozjíždí. Už tam má ten trash. Už tam tak posílá ho, trash. Tak ho tam má poslat dál. Magnetona. Magnetona ne, když teďka dostal trash. Teď no ne, teď bude. Ten má sturdy, ne, to vydrží tu jednu ránu. Ale on už ho použil. No však jo. A jo. To tě neflinčne. To on je teďko do toho zamklej. Co z toho nestane. Spark? Ne. Thunderwave. Thunderwave, jsem se posral. Sakra, třeba bude zmatený. Tu půjde. No tak já věřím, že bude mít tu Confusion, ne? Už tady máš tři fanoušky, už ti faníme, pojď do toho. Magneton. Ne, já jsem blbý, já jsem mu nasadil ten item. Jaký item? No. Team Rayle. Aha. A je Confused, tady ale překonal to. To půjde. Věř to. Hej kámo, teď to byla bomba. To byla bomba, vidíš to? Teď se zraní sám, podívej. Zranil se sám. Vůbec já neví. Zniť ho. Končí. Zále zpátky do stíru. Máš ho? Je to tam, jo. Wow, pustý. A mám šupinu. Pojď si ťuknout s šupinou. High five. Pojď, dáme pět. Ding. Tady jde zpátky. Já to jdu ohýlovat a jdem na stadion rovnou, ne? Jo, přesně jako je plán. Teďkon teda... Stadion číslo 7, ledový stadion. Čeče, ale já jsem měl, v podstatě jsem na ně použil to, co jsem měl předtím. Víš to, větší štěstí, hele, s Confusem. Větší štěstí, no, teďka jsem měl, a mám hlavně lagy. Chceš to vyřešit rologem? Jako hej, nevím, ještě to, restartem hry? Ještě tomu dám chvilku, třeba. OK, tak jo. Já jsem připravený toho na celý stadion, to stejně budou na půl vodní, pokud mi ještě tu pé v pohodě. Ještě tady na mě zautočila nějaká borka, co dělá? To chce se připomenout to, že tam ještě nemáš poražený trenéry a že bys tam měl dorazit někoho. Hej, měla jednoho a zdržuje mě tady, chápeš to? Nechápu, nepochopíš. Tak já jsem tady před gymem. Čekám na tebe. Dobře, já běžím do střediska. Co se skrývá v ledovém gymu? Hej, ale ty lagy asi budou ode mě. Jsi si jistý? Protože mi vždycky jako tak jak klesou FPSka. Takže to restartneš? Nevím, hele, když budou fighti, tak ve fightu je to dobrý, problém je, když chodím. Takže okay. Že jo, ve stadionu nebudu chodit, omlouvám se vám, kdo se dívá u mě. Dobrá, tak já jdu do stadionu mezi tím. Jdu do stadionu, já jdu healnout tady. Nedoporučuje používání ledových typů, vážně? Použijte ohnivé a bojové a kamenné a ocelové typy, tady ten stadion je tak jednoduchý, že? Můžeš použít 10 typů. Počkej, ty si tam čteš ty rady, já jsem to v životě nezapl. Nebo tak ty... Pro jednou, že jo? No tak jednou aspoň, že jo? A dobrá zpráva, jsou tady předskukaní, jo? Takže něco pro tebe. Au. Krásu, dobrý XP. Enter the Ice Gym. Je co to je tady za bugry? Level 48. Já se kloužu. Wow. A můžeš změnit směr, hele, když se kloužeš. To je hustý. To ano. To borci z Gameboye nikdy nepochopí. Wow, Jinx. Tak, hurá do vašího teleportu. Joink. Jo, no těch tady je to je předskukanů jak za dva stadiony. Možná že jo, tam ten neměl žádný, tak tenhle si jich nabral dvakrát tolik, aby doplnili stav. Nebo moje ukrad, hele. Nebo, no, to je taky možno. Si řekl, hele, pojďte pracovat ke mně, budete mít 4 dny dovolený, navíc výhodná nabídka. Ale jsou všichni tady. Level 49, jo, Heracross si to tam soluje. Mně si to zatím soluje tady ten, Captain Koula. Cool. Dávat tady těm svinubům pořádně zabrat. Mhm,
To je ono. To je vážně, tyjo, tady další dva trenéři. Tady toho je, mraky. Hej, co, ale jak doděláme s trenem, tak musím relogovat. OK. Je to špatný, špatný na vědomí. Je to. Uvidíme, kolik taky uběhne minut, třeba než zabijem stadion, tak už taky bude. A myslím, že to bude rychle, hele. Že dostávají celkem. Tady ještě dva trenéři, a už jsem u gym lídra. Pokojně ani nemusím respektovat, normálně ani nepohýlí Pokémoni, jdeme do něj. Že jo? Jaký pak, co pak? Pěkně, jak vyklo zaučinkoval. Je to tam. Tak level 50. Čas potrénovat Dragonaira. Jaký máš level Dragonaira? 54. Tak to brzo bude. Co pěkného. To už se blíží evoluce. Pokud ho tady nezabijou tím Ice Shardem, to půjde. To je někdo, to tady fajtí, jak já toho využiju. Tak já mám odznak, GG. Dobrá hra. Už ho máš, já tady teďka zatím bojuju s těma předskokama. Já tam byl na zemi, tak jsem ho sebral. Já jenom jdu do Pocket Centra. Byl na zemi. tak já už to mám hotový, ale ani jsem s ním nemusel bojovat. Kde se cibráš? Jo, tak, koho pošlu teďka? Magnetona. Magneton by taky mohl dávat bomby, ne? Jo no, ten na to je ideální. Elektrický, železný, ten by si to měl tahat. Čeče nedává bomby. Tak, já jsem zpátky. Tady pořád ten Fred to tam fajtí. Bambrian. Jo, tady je nějaká fronta, jako mi chceš říct. Jakože tady místo na frontu tady není, ale ten Boris jako to má zabraný a my jsme asi jediný dva, kdo na to jde. Takže já jako jsem ve frontě. Ale odznak už mám, takže... Uvidíme jenom, co z toho dostaneme za to TMko, no. Jo no. Co bys si stipnul, že z toho padne? Nedokážu typnout asi. Flash Cannon, to bych ho mohl naučit. To bych ho mohl naučit, to je hodně dobrý. Místo Mirror Shotu, nebo místo Electro Ballu? Mirror Shot, to si bych zahodil. Asi jo. Jiniž, oni ty oba útoky nejsi jak moc extra dobrý. A už ho konečně Thunderbolt a bude to. Já pořád čekám, jestli se to nenaučí sám. Já myslím, že se učí jenom Discharge, hele. Já mám, jo, mě spadne server určitě, protože mi nejde Erko. Jo, vypadá to, že se odporučil. Ne, jsi tady. Jo, tak... A už tě bere trenér. Přes... Hej, ale... Tak ho sundej, ne? Sundej ho. Bambriane. Zmizel mi můj... ten? Kdo ti zmizel? Proč ho... Jo, Magneton, aha. Dobrý, no. Máš všechny pokémony? Cože? Máš všechny pokémony? Živý. No. Ne. Když tak za ním je teleport, tak kdybyste s náhodou chtěl to podívat do Pocket Centru. Ne, mně se to laguje, takže... Tohle bude ještě nadlouho, to tak vidím. Myslíš, že to je Uda, jako? Mhm. Tam asi nepotáhal ani toho prvního Divgonga. Tam furt cvičuje toho dokola. Už jsem ti říkal svoji nepříjemnou vlastnost. Já totiž kašlu na fronty. Aha, okej, okay, tak jo. Já jsem když tak fronta před tebe, že já tě tady jako budu blokovat, abys tady nemohl hodně pokybal. Takže. Hej, bude tady zase hází ultraboly. A to se vyplatí. Hej, díky kámo, díky. Už by mohl konečně umřít. Ano. A už má dalšího pokémona, vypadá to nadějně. Konečně. Profesionální blokace pokémonů. Já mu vrátím ten jeho Ultrot. Po mně žádný takový blbosti házet nebude. Ano, hoď mu dva, hele, hoď mu dva. Jaký pak co pak. Jaký pak co pak. A už to jde, super. Už ho potahal. Ty už bojuješ? Mhm.
První Pokémon Seal. Když tam hladuje Icy Wind. Tohle bude na evoluci, ti povídám. Ten Dragonair na Titan dostane. Oje, na ránu Pilosvine. One hit, dobrý. Má jenom dva, ne? Nebo tak tři má. Já myslím, že má tři. Možná čtyři. A budu robit. Rip. Těžká rána. Tak co na něj pošlem? Něco jako Kingdru třeba. Mohl být. Zkusíme, jestli má Water Absorb. Nope. Tohle nezabírá. Tak dáme Ice Beam ještě. To taky nezabírá. Ok, budeme se mlátit dlouho. On si spí? Ten sičák. Ty jo, to si dovolil. A má Sleep Talk. A má Sleep Talk. Co šmíruješ? Ne, to já takhle jsem šel okolo a jenom jsem nakoukl a říkám, je, hele, má Sleep Talk. Jo, no, jsi tak podíval přes rameno, hele, Sleep Talk, ježíš, to znám, hele. To je docela užitečný. Já jsem břichomluvec, víš co, takže to jsem jen říkal já to. Jo, jasně, aha, okej, okay, okej. Okay. To jsi měl akorát hlad nebo něco podobného. No. To půjde dolů, ale jestli si nedá další rest. Rest. To by byl konec Ice Shard. Tak schválně něco, co je rychlejší než on. Alakazam. Psychic. To by mohlo být. A je po něm, tak teď jdu do něj já asi, člověče. Tak to nepotřebuji. Ne, já jsem sebral ty Ultrody. Hodil jsem moje to the face. Ne, on mi ho, to je šupák. To the face, ti to hodil. On mi to vyžral. Vyžírka. Zdáme tohle, teď skončilo naše přátelství, kámo. A ještě, aby to nebylo málo, jak z tady toho teda padá jenom TMko 7 Hail. Jo, tak proto mi jich tolik naházel. Tak, takže já mám dva odznaky z tady toho, jako, takže docela dobrý. Jo, tak se hodí, že jo, proč ne? Tak, jinak asi skočím do shopu. Je, yeah, on taky použil ten res podělaný. Už jdeš do něj? Jo, už jo. Zabij ho. Přišel jsem nějaký Vernon Roach. Který asi stojí ve frontě, ale má smůlu, tak já to budu trochu protahovat. Jo no. Ať si počká pěkně. Já bych mohl zatím mít něco zmátit, abych měl toho Dragonaira na našem levelu. To bys mohl. Takže my se jako asi budeme vydávat z tady toho města. K té ledové ulici. Pravděpodobně jo, no. Už se mi to tady nelíbí. Jo, po tady po cestě rovnou nějaký trenér, to půjde. Ha, na tu. Ideální. Pro můj Thunderbolt. Level 55. Easy. Ups, to jsem nechtěl. No. No a už mám teda taky odznak, ani jsem ho nemusel sebrat na zemi. Výborně, a za to nemáš dva, hele. No, nemám, jako taky mě to mrzí, člověče. A pozor, Dragonair se vyvíjí. Je to tam a já budu muset asi udělat ten relog. Ty to nechci relognout? OK. Tak jo. Já se tady ještě podívám teda na to, jak se Dragonair vyvine. A budeme hned zpět. A je tam, oh baby. Můžeme jít dál. Jedeme dál. Akorát... Já budu po cestě možná ještě něco proklepávat, nevím. Podívej na tohle, člověče, to proklepej. Hej, nevím, až spolu příště budeme dávat jedna ve jedna, čím to porazím, člověče. Taky nevím, protože já to teď jdu naučit Fire Punch, člověče. Z toho Thunderboltu. To on má většího Dragonita, si čak. A Thunder Punch místo Vinketeku. A Thunder Punch mi to nechalo, kdyby se náhodou chtěl. Thunder Punch ti to nechalo? Čeče, možná se bude hodit, se nevím komu, ale možná mimo Dragonite-ovi. Jinak teda Outrage ještě takže potom no. Naučím a to bude kompletní Dragonite. Potřebuješ teda někoho teda? Hele, zatím... Nebo respektive můžeš teda... Můžeš, no já ti to hodím, ono mě to nezmizlo, že jo, takže přepokám, že to nezmizne ani když to někoho naučíš. No ale já to teďka momentálně nikoho nenaučím, protože já ho ještě nemám na ty evoluce. Tak třeba možná Politoed se to dokáže naučit. Tak to zkus, já zkusím Politoeda. Okej, okay. To. To bylo zajímavý. Dobře, tak Politoed. Když Politoed je spíš takový ten speciální typ, že jo?
Takže nechce to. Nechce to. A příborník? Nechce to příborník? Já myslím, že by s tím dal jo, malý jo, rány. To můžu naučit. To je ono. A mě to zmizelo. Jo, nevadí. Promiň. Tak jenom dvě použití. Já to mám naučený, že jo? Já jsem s tím počítal, že to zmizí. A já běžím dál. Jsem běžel nalevo a nikoho tady se tě nepotkával. Já jsem kousek za tebou, takže. Jak tam napravo je Pokémon, koukám. Ale ani Pokémoni tady nejsou, jakože. Tam už je trenér. Nech předpokládá, že za chvíli potkáme tu ledovou stezku. Max Revive, nice. Takovýhle věc si mám nejradši. To ono. Ještě k tomu Max Pušny a Full Restory, to je ono. Tak, já myslím, že tady to asi přeskočím, tady ty Ferrari, a potom se k ním někdy vrátím. Tady vidím nějaký Lickitungy. Lickitung 25. Není zlý. Tangela. To už vidět, že se blížíme ke konci. No ještě ne moc. To bych chtěl nějaký vyšší levely popravdě. Aby potom bylo když tak na čem grandit. Ale tamhle je nějaký schod ještě nahoru, to vypadá hodně dobře. Tu bude další cave cut, night vision a jede. Tak upředu a vzhůru. Ledová stecka. Uuu, baby. To je ono. Je, tady ho Mindmite má sturdy. Au. Je tady Delibird. Hele, toho si nachytej do týmu, hele, minimálně 4x. Deliberda. Je prý strašně dobrý, hele. A mohl bych ho začít používat proti tobě, ne? Jo, no. Hele, Waterfall jsem našel, nice. Jako HM-ko. Jo, no, tady v jeskyni. A od té doby Feraligatr uměl Waterfall. Paráda. Tak, jinak tamhle je vchod, tady je teleport, potkal jsem jenom samý Pokémony. Jenom samý Pokémony a jeden Pokéball. Hele, je něco přes ten most. Přes jaký most? Ty jsi nešel po tom mostě? Asi ne. Aha. Je tam něco? Jo, to je, myslím, když půjdeš doleva a ne... Nevím, zkusím. Já jsem potkal teďko diamantový blok. Jo, já se to probil zase zpátky, jakoby, tak já se tady jdu healovat. Aha. Aha. Žádnej trenér tady, ty. Jsem našel třetí port. Pokéball. A tady to bychom si měli zahrát přes tu verzi, jakože... Když máš šipku dopředu, jak se nesmíš pohnout z toho bloku. Ach, to by bylo všechno. To by bylo dobrý, co? Full heal tady. Hej, ty jsi v nějaký ty kejvce? Jsi jako v třetí úrovni. A je. Já tam ještě ani nestoupil, tak to tam zase strávím týden. To je celkem přímočarý. Akorát dojdeš nakonec. Tam je port, dojdeš nakonec, tam je port, dojdeš nakonec, tam je port. Pak spoušel. Není, není to nějaký velký chození po patrech. Ne, to celkem přímočarý. Od portu k portu. Ani tam nějak extra není moc věcí. Jenom ten waterfall jsem našel a potom těch pár věcí. Baby. Never melt ice. Nice. A od té doby Kingdra měla lepší věc. Celá dobrá kývka. Takže po schodech nahoru tady, jo? Byly tady v okolí těch schodů nějaký dobrý věci? Jenom jeden trenér. Tak toho klepnu. A počítám jako dobrou věc, když jsem s ním nebojoval. Tady nevidím toho bariéru.
Nesnáším, když mě... Zařvej na něj. Stávej. Dělej, ní se. Oh, je, yeah, avalanche. Jako TMko? Mhm. Co dobrý věci tady. V knivce. Je tady ještě něco nahoře? Protože ne. Tak zase do portu. Jsem proběh pátým portem teďko. Co je vnitř za Pokémony? Jsou tady Svinobové, jsou tady Delibirdi a jsou tady Zubetni z Golbatova. Hm, takže taková klasika, úplný prd. Mhm. Vypadá to, že jsem na konci. A jo. Tady je Protein, nice. Protein, tak to teďka bude s tebe moc být korba. Mhm. A jsem venku. Já už jsem teda vstoupil do jeskyně. Okej. Okay. Má to 6 úrovní. 6 úrovní, jo. Mhm. A Delibird, člověče, já to musím chytit. Říkám, ale minimálně 4 si někdo týmu, to půjde. On se ani z týmka nic nemůže naučit, ne? Já ani nevím, člověče. Já jenom vím, že má útok, tyjo, který jednou za 25, jednu z 25%, jako jednu ze 4 šancí hýle soupeře. Mhm. Tak to se hodí. Hele, našel v tom prvním patře nějaký věci. No, myslím, že možná Waterfall, jinak nic. Waterfall, jo, už ho mám taky, jinak. Ne, jak? Já budu mít plný inventář. Hej, vrátíš se tam a já ti budu půjčovat věci a ty mě budeš nosit, jo. Víš, ne. Jak tady je Blackthrone City. Jako Černý Thorn, nebo jo, nějaký. Jako Černý Thorn. Hele, Jinx, wow. Hustý. To by třeba nemusela být tak špatná, ne? Tak můžeš to jinxnout, že jo? Hejte něco dobrýho v shopu? Hejte je utrobali, za 660. Zkontroluj, co tam máme mít za ty, za... dropy. Ještě tak, zatím. Z čeho dropy? No, nebo jako, co to máme najít za věci, je tam určitě někde cedulka, ne? Je tohle, já myslím, jo, tamhle to je. Já myslím, že v tady tom posledním městě nenacházíme vůbec nic. Vůbec nic, jo. No, že tady akorát ta ledová, no, to je nic. Tak to stojí pěkně za prd. Akorát ta ledová stezka stadion. Ježiš. Dračí stadion. Golbete, že na mě vůbec útočíš, prosím tě, že to zkoušíš, chámo. Hej, už jsi na konci té stezky. Ty ledový? Mhm. Ještě ne, jsem myslím ve třetím nebo ve čtvrtém patře. Dobrá, protože kdybys náhodou došel na konec, tak to je ideální čas to tady zapíchnu. Jo, já vím, já se to snažím rychle proběhnout, prohledat, co se dá. Ještě tam můžeš najít nějaký věci, hlavně ten protein, ten je ale až na konci. Protein, ten potřebuju, no. Waterfall tam je, Avalanche tam. Hele, mám ten Waterfall, Avalanche zatím nemám. Na Max Potion? To nevím, já vidím jenom věci, co jsou jakoby, které jsem ještě neměl, protože mám... Jasný, Vyplay Chat. Vyplay Chat, přesně tak. Tady je nějaká neviditelná bariéra. Hej, jo, já musím tady přes vršek zase. Jsou nejlepší. To vypadá na pátý patro, hele, už jsi skoro tam. Nevermelt Ice. Ahoj, oh, baby, to je ono. Nejlepší věc. Co to dělá? To přijává ledovým útokům plus 20%. To je jako čárku. Já mám hrozně moc ledových Pokémonů, víš co, takže. Tak nepatřeš mít ledovýho Pokémona, stačí mít ledový útok, že? Ledový útok, no, to taky jako zrovna. Kátinu naproti. Tak pojď. Tady ti budu mávat z dálky. Tady u Tiger Jumpse. Tady zavolám tyho skrsně s ní. GT!
A teďka Ozvěda ti bude říkat ete. Gete, ete, eter, eter. Eter. Slovuji to správně. Jo, sorry. Geter, geter, eter, eter, eter. Jako nějaký hold the door. Jo, no. Hold the door, hold the door, hold the door, hold the door. My jsme právě spojovali 25% lidí, kteří na tady to koukají. Tak my jsme jste řekli, že jo? Jo, no. Tak já jsem teďko, hele. Tak tři úrovně od východu. Ještě jsem tě pořád nepotkal. Hej, to už mě asi přišel, protože já tady fightím. OK. Pamatuješ si, kde byl ten Nevermelt Ice? Možná. Možná ne, spíš ne. Já se tady snažím chytat tu Jinxu totiž vedle toho, víš co? Teď jsem zase na konci. Jenže ono je to těžký chytat jak svin. Chytáš Jinx, jo? Wow. Co mi říká, že má strašně slabou obranu. A už jsem ho kapčurnul. Cool. Tak, do dalšího patra. Tady někdo za Rakrosem, nebyl jsi to ty? Ne, ale jsem teďko u něj. Tak. Myslím, že jsem tě teďko minul. Já jo, sešel, už tě vidím tamhle. Hej, který si sportuje správný? Hej, jo. Tady jsou dva, tady je jenom jeden, ne? Tak tenhle ten, tady je nějaký item. Avalanche, výborně. Ještě co jsi říkal, že tady je? A ještě na konce ten Protein. A možná Max Potion někde najdeš. Tak to, tak ještě dojdu na konec. Tady ještě jeden Pokémon v další úrovni. Tak běžím k němu. Getter, Ether, Ether, Ether. A zdar. Au. Ej, tohle je cvajnu velké jak svině. Ano, ten je vydatný. Tam za tebou Pokémon, za tebou. Jo, a jo, a jo, já jsem úplně slepej. Iron, už ho mám. Iron? Já jsem dostal Iron, asi je to random. Jsi si jistý? Já jsem dostal Iron. A nebo já jsem na něj kliknul. OK, jak jsem dostal taky Iron. Takže jo, a tamhle nahoře bude bez tak. Už mám i ten Protein. Výborně. A jsme na konci. A jsme na konci, no. Mám pocit, že tady to by bylo ideální místo, kde to můžeme teda zapíchnout. Dobře, tak já uteču ven. Okay, ty jsi už byl v tom městečku, že jo? Tak jo, tak já jsem taky venku. OK. Pojď to sem zapíchnout. Já jsem to chtěl zapíchnout vevnitř, protože tam bylo lepší světlo, ale OK. A jo, tak jde vevnitř. Já jsem nevěděl, že je venku tma. OK. Tak jo. Tak jsem tady. Tak, takže tohle by teda bylo všechno pro tady tu epizodu. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat jinak. Nazdar, hele, mod 2. Ahoj. Já ti ten svůj nehodím, s tím nepočítaj.